Tak, čau te lidi, vítáme vás u pokračování a jdeme těžit něco dál, nevím, co jdeme těžit a co jsme to potřebovali, Milane? Ty jsi tam něco viděl, No, chtěli jsme si dát pauzu na, to uhlí, ale si to trošku zrychlil. Trošku jsem to zrychlil, tak já se můžu podívat teď, jak se jmenuje to uhlí? Drž. A nevím ani, co jsme chtěli postavit z uhlí. To nevadí, ale dáme si překladáš. Ne, co to hledám? Jo. Uhlí. No. Katrol nebo nějak tak se to píše. Tak se podívej, Milane. Že, tak čekej, ale nevím, co jsme to z toho chtěli postavit. Jo, chachru už to mám. No, vidíš. Ukáž, jak to vypadá a kde to najde. Uhlí. Aha, tak to potřebujem. No. Buď ze starých stromů a nějaký krampus najít. Je, co? Nebo počkej, dropet z takového stromu. Nějaký strom bez větví, strašně vysoký. Takový bez listí, no bez ničeho. No prostě uschlý strom takový, dívej. No ale ten... strašně hrubý, ne ten, ne ten, ne ten, ne to ten, ten ručka. Dívej, to je stopa od toho. Doprava. Tak tam pojďme tady, protože jak to potom startíme, to už se potom startnuje. Jdeme, utíkáme, utíkáme. Máš nějaký žradlo? Ne, červenou hlubu. Nemám asi nic. Tak čekej, tak já si musím někde nazbírat žrádlo. Ukaž, red. Červená hůba dává trošku to, ale ubere to čelenku. Počkej, ty králíky bychom mohli zebrat. Ty počkej u té stopy, pojď dolů. Já už jsem pryč a už sbírám tady. Proč? Proč mi to ne? Potřebuji maso. Ne maso, ale ty, co tomu říká. Co? No ty džuky, no, stopa červené zmizí. Tečky, kurva ze stromů, nebo z keře, no, nebo to stopa to je v prdeli, takže doufám, že to tam zůstane. Ne? Ale ty jsi tam něco nám chtěl ukázat. No, nějaký nový biom. No, jak se můžeme podívat. Očka, já jen pozbírám ty. Ty pastičky, tady je docela dost. No. Volně hodní žaba. Já jsem jí dal fight. Co? Já jsem jí dal pokouřit, jak se říkali. A porazil jsi? Jo. Jednou tě kousne, ale potom dobrý. A co ti dá pěkného? No, maso, stehinka. Ale to něco ubírá, ne? No tak, ne, myslím, že ne. No je dobré k tím králíkům běhat a skočit do té nory a oni se hned chytí do pasti. Počkej, to je pastička. Mám nějaké ty masa. Ale asi je sežeru, protože potřebuju jídlo. No zase bude noc, vole, zase procestujem prd. Pojď ke mně, potřebuji helpa. A kam? Na naše místo? No, k nám domů. Už jdi kam. No, kde jsi? Tu mě honí dvě žaby. Už ne. Nezemří, Milan, nezemří. Oh shit. Nezemří. Právě potřebuji, aby se zabil. Tak počkej, musím dát oheň. A málo. Seru na oheň. Vole, bacha, mi bylo i po tobě, on musel odřečit. Už mám málo, že už s ním nemůžu bojovat. Tak utíkej rovně jenom, kurva. Dobré, pozbírej si to. A co to dává ty stejnice? Ježíš, tak jídlo, nevím. Ale dává to minus mozek, nebo to nedává minus? Stejnice. Stejhinka nedává nic, dává to 10 mozek, se mi zdá. Tak kurva, čumíš do papíru. No dívám, 10 mozek a 12 jídla. No, to řeknu, ne? Tak ježíš, nejsem robot, abych si toho našel. Ukáž, tak já to teda uvařím. A co dává krvinky, já bych potřeboval krvinky. Krvinky. Máslo dává 40, čověče. Mrkev dává 3.
To je málo, to je málo. Až mám nějaké dřevo, 15 dřeva. Maso. Dáme nějaké. Já umím vyrábět papír. Co potřebuješ, krvinky jako srdíčko, jo? No. Tak. No a už bych šel tam dál, kam jsme se chtěli jít. Čekaj, udělal jsem truhlu ještě jednu. Takže tam naházím... Balvany to si necháme. I don't know. Tak, trauku zbíráme. Já už dám tam pár hovínek, to nepotřebuji, šezovinka. To nepotřebuji, kameny. Dřevo si nechám. Toto. Ne, to nechci žrát. Ty jsi říkal ta modrá houba dává. Modrá dává. Uvařená, když ji uvařím. Platí se? Počkej. Ne, když to uvaříš, máš jenom 10 plus mozek, ale když ji nebudeš vařit, tak máš 20 srdíček. No, 12 dobře. Jídla, ale minus 15 mozek, jo? Dobré, tak to obětu. A může mi dolů teda. Dobré, počkej, že noc. Noc. Ty vole, nějaké listy jsem měl a to mi dalo docela dost. Hej, když si dáš na sebe brnění, zahodíš batě se na zem? Ukáž. Jo. Ale batě nejde vzít, no. To je na ovno. No tak, nevadí, no tak. Počkaj, jak ho vemu teďka? No vezmeš si ho normálně. No, nešlo to, dobře, už to jde. Dobře, a já tu vestičku, to je nějaká do zimy, to dávám do batě už tady. No. Dobře, takže kam to dám teda, Milane? Dolů, furt dolů půjdem. To jsem teda zjel. Ale jíba... A pozbíráme tam bambusy, nebo jak se to jmenuje? Bambusy nebo kaktusy? Bambus. Bambus? A bambus je na co? Na papír, na výrobu papíru. A papír potřebujeme na co? Na ucení zadku. Ne, z toho se vyrábějí knížky. A knížky potřebuje na co? Oheň. Nevím. Ježíš, já jsem tam šel už. Máš oheň no. Nebo? Oheň mám, no. To už jsem byl, dobré, tak jdem. Tohle srdíčko bych potřeboval docela. Jdeme, pojď, je to no. Strašně daleko, pojď. Dobré. Máme aspoň oheň jak udělat? Jo, jeden oheň mám. Já ne. No a točku ne. Máš, kdyby nahoru? Jo, točku mám. Ne, mrkve, počkej, ty se hodí. Počkej, já mám mozek nějaký divný, už se mi 75. Pomalu mi jde to krvinky nahoru. A jo, a srdíčko, že s tím jsi s tím srdíčko? No, srdíčko si říkal tím, ne? Něčím dobrým. No, tou modrou, tou tam budou ty modré, určitě. Pojď, to je takový, taká bažbína. Věřím ti. Věřím ti, Milane, věřím. Nesrotili jsme se? Ty. Tam jsou nějaké ty křaky, tam lítaj vlevo. Je, tu je nějaká sucha. O, krumpač. Meč? Měl krumpač? Můžeme to rozbít? No, rozbít. Lidi, napište nám to, jestli jsme udělali... Já bych to neničil, abych se zeptal a uvidíme. No, dobré. Také. No, mi zase sežerou, prosím. Ale si myslím, že ten materiál je, no. Moje, jasně. No, kde to je teda, bylo? Kaž, to kurva nečumím na mapu. Je, my jsme šli špatně. Je, to je bylo. Tak kam jdu? Tu, doufejme, že to tam bude spojené. Mrkev. O můj bože, pojď, utíkáme. Hlavně, že to je daleko. Je to daleko, tak pojďme. Ne, já potřebuji krumpáč nedám. Nějaké dřevo, ale...
No kurva. Počkej? Mě zajímalo, na ty včely si můžeš postavit ten oblek takový, proti těm včelům. A i síťku si na ně můžeš postavit. Na síťku, no právě. Pojď tu. Jo, no, počkej, mrkev, mrkev. Jdem na mrkev, jdeme, pojď. Okay. To jsi byl tak daleko, to mě říkej. No. Počkej, mrkve, jedna. Ta já, no. Máš lopatku? Nemám. Tak tady škoda, no. Tady, to je ono. Pojď, kde jsme vůbec? A dívej, tady taky bambus. Jo, z toho se dělají ty sena, ne? No a dívej, tady máš, to můžeš lopatkou, máš lopatku? Nemám, nemám. To vytáhneš lopatkou, to křeji. Shit! What the fuck, jsem mrtvý. To? Bacha, no ti to zabije, tam se ruka z toho vyleze. No tak a ne asi, vole. Tak to... dobré, tak já tu počkám. No tak ty hraj. Yeah. Oh shit! Utíkám. Dobré, já jsem ti to říkal, dám. Vole. Počkej. No to snad ne. No dobrá, dobrá. No to snad ne. A když ti dám nějak diamant, nemůžu tě oživit? Jo, ten náhrdelník, nemůžeš no? Mít asi... Máš u sebe? No mám, pojď sem. Ale asi... Neschválně. Tu doleva pojď. Víš? Počkej. Ale já už nějak moc nevidím. No já jsem u těch stromů kousek. Tak na ne, stromy... Ne, pojď nahoru trošku, výše nahoru. Z toho území pryč. Já už tě vidím. No, už jsem na, u tebe. Víš? Dej to na zem. Je to? Na zemi? Nevím. Ne. No. Jo, uf. Díky. No jo, a teď to musím zebrat, doufám, že mi to nezabije. Tyjo, ale já mám, tyjo, mám 18 HP. To je v díti. Tady jsou zelené houby. Zelené houby dávaj co? Mozek? Zelené houby mi jsou k ničemu. Jo. To je nebezpečné ty pazury tady. Je. Můžeš tu postavit oheň? Ty vole, já nemůžu nic, já nemám. Čekaj, já zkusím posekat dříví. Víš, co potřebuji na dříví? Tři trávy, máš nějakou trávu? Počkej. Já mám když tak torčku. Zelená houba dává... 12 žaludek. Drž hubu, Franto, co dává? 12 jídla. A uvařena dává 12 mozek. Ale hapečka potřebuju. Srdce, jo? No. To jídlo. Mrkva ti můžu dát. Mrkev? Dobře, pozbírej travu, pojď sem, pojď, máš travu? Čekaj, oheň by to chtělo mělo tady. No, máš travy? Jo, jo. Dvě travy. Dvě travy a tu mám oheň. Ale to musíme zakempit tady. Já ti dám tohle. Počkej, já mám 5 mrkví, takže mrkev, když říkáš, dává hřbička. Jo, jo, jo. A? Tam vpravo máš ještě kupku. Počkej, to zelené, uvařené, co je lepší. Já to až uvařím, protože zelené to se nevyplatí žrát syrové. To ti ubere 50 žaludek nebo kolik. Aj, to je celkem nepříjemné. Tak, lepičku. No ještě, že máš ten amulet, vole, mě by jebl. A tak tady máme hodně těch prasat. No tak jsem hledal, jo, ale vpravo něco tam byly prasata se honili nějak. Tam byly nějaké zelené, ošklivé. No, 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 no právě. Jsem tam též viděl. Tak. Brnění, počkej, to je pap... travnaté. Točku do ruky. Ruka. Točka do ruky a... Honem, honem.
Tak. Dobře, takže půjdeme doprava. Ještě honem, honem, honem. Kolik on bere? Tak, no tak půjdeme doprava teda, podíváme se na mapu. Jo, a z těch bambusů to nám dělá ty, ne? Tu trávu, takový ten seník. Nebo jak se to bambusů seník? Ne, co jsme to sbírali, co se ti udělalo z toho? To byl papír, ne? Se z toho z bambusů udělal. Já nevím, člověče. Jdem, pojď. Čekej, já si ještě uvařím radlo, všechno, co můžu, ať mi to nezabírá místo. No a není to ten strom, z kterého padá uhlí, tady z tohohle? To není ono, to je takový strašně vysoký, vysklý. Ale z tohohle taky určitě bude to padat. To není. Bacha, to něco roste ze země, bacha. Dobře, tak se tady nebude moc zastavovat, bo jak mi šlo najednou je po mně. To bych nejel, no tady byly někde prasata. Tady jsou. Oni bojují spolu. Bacha! Utíkej! Žitno a je po mně. To snad ne. Tak to je nepříjemné. Mhm. Tak si osvoj ty prasata, dej jim žradlo. A co to udělá jako? No, já musím mít maso. Dívej, tam něco spadlo z toho. Maso. Z čeho? No z toho, oni ho zabili. Dívej, tady máš meč nějaký velký. To je nebezpečné tu, to nemůžu projít. Jo, maso, to by bylo dobré pro prasata, ale to je nebezpečné, ty ruky tady se vylízají. Pojď doprava, najdem ti něco. Bambus. No tak už víme, že se tu nelozí. To je na hovno ty kořeny, tady jsou pavouci. No, pavouci, dobré. Ale musíme ti najít už co. To je důležité místečko. No tady to asi nebude na tomhle místě, to bude asi někde jinde. Musíme najít, no. Průchod. Je to průchozí? Není. Tak jdeme dál, tam nahoru. Ach jo. A tady je prase. Barák. A tam... A hlavně nám řekněte, proč se tam vyskytují ty kapatla, nebo kde tak se protože vyskytují? To ten biom, tady v tom biomu na 100%. No jo, ale tak dívej, teďka chodíš normálně... No dívej, tak budu dělat ten strom a půjde to. No vidíš? Tak by mě zajímalo, na kterých místech se objevují. A toho nevidíš ty tečky, jak ty chapadla začnou rozlozit. Musíš si všímat, no. Dobře, jdem doprava nebo nahoru? Počkej, podíváme se na mapu. Já nevím. Vpravo už jsme se... byli. Dívej, tady máš nějaký mnou, ten... Dívej. Nějaký palcat. Dobré, mám maso, ale ti jsou zelení, ty budou nebezpeční, to asi neochočím. Já si myslím, že oni jsou zelení jenom kvůli tomu, že jsou v takém biomu. No, teď bych to nerad zjišťoval. Hej, tady v tom, když tady v tom plentu chodím, tak mi to ubírá mozek. Jo. Kaž? Ano, že ty se mnou chodíš. Ještě říct. No nic, tak já budu hledat, no. Tak hledej. A nebo to díky tobě, že jsi mrtvý ty, tak mi to ubírá? Ne, to těžko asi. Tak mám tam takového ducha, víš, u toho. A ty jsi duch. No. Ne, mně to možné, no. Těžko říct. A nemáme tam ještě jeden rámek v tom čestce? Ne. Ty vole, no, budu hledat, budu bloudit po světě. Potřeboval trávu. Ať si mu udělat oheň. Už trávy jsme nic. Zmívá, bacha. Jo, já ti jdu teď. Jo, našel jsem lednici. Jo? Ukáž, počkej, tak jsi šel dolů? Já nevím, kde jsem šel, jsem tak bloudím. To bychom si to aspoň měli poznačené na mapě.
Kde jsi na mapě, jako když se podíváš? Jak jsou ty včely úlí, tak dolů? Jak jsou, počkej, já to přiblížím. No, jak jsou včely úlí, tak pojď dolů. No. Víš, jak je ta socha? Hej, to jsou kaktusy. Jo, už tě, tu jsi. Jo, tu je kaktus. Asi. Dobrý. A ty kaktusy nedávaj dost. Do truhly se podívej, stanu. Jau, to říti. A kaktus dává 12 jídla a 15 mozek. Když se to dává, podívej se do truhly. Hosky, krumpáč, summer fresh, nevím co to je, ale dešník, balvany a fire stuff, to je něco na oheň. A ten tam není, jo? Počkej, dívej se, já si udávám oheň. To asi dává oheň. Na někoho zamířím. Dobré, to pozbírám. Tak si hlavně udělej oheň ty, nebo umřeš. Noc. Počkej, něco musím, jo, udělám oheň. Honem, honem. Půjdu směrem dolů. Jo, běž. Už bude stejně tma. No, tak mi to nevadí, že jo. Ne, já jsem to chtěl uvařit do řítí. Tak tady to můžu sníst. Bude se mít kamení zase do řítí. Tak, dobrý. Co ještě uvaříme? Tohle uvaříme. Proč vidím modré, sakra? To není dobrý. To vůbec není dobrý. Srdíčko bych potřeboval na healo. Tady jsem našel kamziky. A když už jsem duch, tak už normálně vidím, takže už nerozeznávám, takže to je dobré. Minule jsem neviděl nic, jenom sebe. To bude drát. Takže dol... Jo, našel jsem, super. Jo? Tak počkej, až bude den. Ka? Jo, melon, to mám moc nic, nebo... A ta lednička by se... Budu muset jít pro ty věci. Ano, ale bude den aspoň. No to bude zase, ty vole, proto... souboj. No, že tam půjdu s tebou, však přijdeš tady ke mně a ti pomůžu. Dobře, tak se vyprázdní potom a pobereš aj ty věci. Že si uvařím melon. Melon přijde a všechno. Co nám dává 40... Kaž můžu probudit toho kamzika, když spí? Jo, jsem ho probral ve tmě. On je ospalý, chodí. Jsi šikovný, Milan. Ty jsi hodně šikovný. Počkej, co oheň, kaž. Já si přidám. Jo, a potom tu můžeš skočit do země. Jo, vyzkoušeli jsme tu díru, ne? Ne, nevyzkoušeli. No ale vole, už nemáme moc možností. Radši bych to ještě neriskoval. Ale tu ledničku bych si vzal. No tak počkej, tak vezmem všechno, vydrž na mě. Jo, okej. Okay. Čekám u ledničky. Jau! Takže já jsem tu. Je mi nějak horko. Proč? Horko? Jo, nevím no, proč. Ty vole, ti kamzici mají elektrické ty. Jirko! Podlaky. To je něco. Letní triko. A ty vole, já umřu, protože mi je horko nějak. WTF, co to je jako? Dělej, obnov se, vlastně, no. Že se mám obnovit. No už myslím, si... že mi je vedro. Mi je taky vedro. 11. den. 11. den, no. A ty jsi už obnovil, nebo neobnovil? Jo. Hej, já jsem taky našel další obnovovací místnost. Hned vedle ledničky. Tak mám se obnovit? Počkej, ještě možná umřu. Drž. Kurva! Ne, teďka jsem se obnovil. Proč mi je také vedro? Jsi mrtvý?
Ještě ne, ale umřu. Jo, už jsem u lednice. Ne, do pytle. No, obnov se. Tak, už jsem živej. Jako, ne, mi se to nechce zase hledat hodinu. A je ti vedro? Naštěstí už ne, asi. To říče. Tak běž doprava jenom, to najdeš. Ka? Tohle nás na tolik věcí nezpozbíral. Teďka nám vysvětlete, proč nám bylo jako vedro. Ty vole, zas mi horko. Já jsem zebral něco. Nějaké pití, nebo já nevím. Deštník si vem. Proti sluníčku. Ty vole, já jsem, já jsem zapálil ten teploměr. Proč? Nevím. Kvůli, nevím, ale taky kvůli umřu. Kvůli tomu nám je ne. Vedro? Ne. Já nevím, co si mám dát, aby mi pomohlo něco. To nic není, napravo. Tak já zase taky umřu, to snad ne, vlastně v prvě. Ty vole, tak honem, tak musíme pokračovat nahoru, směr. Ne, vtf. Ty vole, zase 11. den jsme vyjížděli jenom. Já nevím, jestli se ta poušť nás tak dala, nebo jsem použil... Ty vole, já jsem možná použil tu vestičku, nebo já nevím. A to se neaktivovalo něco. Jakou, ale tak jakou vestičku? No právě byla v té krabici, tam byla nějaká summer, letní něco. Ojej. Jestli to nebylo on, čo? To je kámen úrazu. Prvě. Když jsi z nás zabil, tak to teda good job, man. Ne. Já už to nechci hrát od začátku. Ty vole, už jsme byli tak roze... Ne... Rozehraní. Je to pluf. Je to pluf. 70 sekund. Hledej. Ty jsi žel nahoru doprava nebo kam? Jo. Kurva. Ach jo. To je naše místnost tady. 55. Tu jsme všude byli, já jsem na začátku na našem spawnu. Sakra! 35. Pojď, já najdu něco. Pojď, to cítím, to tady bude. 29. Kurne, jestli to bylo mou chybou, lidi, napište mi to do komentáře, jestli to bylo to letní něco. Ale asi jo. 20. 15. Ne, stopněte ty stopky. Rubejte to. Ani hovno. Ne, 3, 2, no konec zůstává. Jak na Silvestra, odpočítávání. Ach jo. Jo, šťastný nový rok. To snad, ne. Doříte. Je z toho prdne. Co, končíme, Milan? No asi jo, už toho mám plné zuby. Necháme si to na příště, lidi. Mrzí nás to, napište, jestli to bylo to vestičkou, jestli jo, tak já si večer hodím smyčku, nebo jak se to může říct. Že jsi to napsal, to bylo něco summer, něco léto, jo? No, a tak jsem... proč jsi neměl na sobě? No právě jsem si ji dal a hned začalo to horko. No a tak... Jak jsem si to dal, tak začalo mi být horko, no ale nevím. No lidi, mějte si... No co? Měl jsi sundat. No sundal jsem, oblíkal, sundal, nic nepomáhalo. Škoda, že tady nedokáže plavat. Tam by možná bodl ten led, čověče. No tak, jsme zase o něco chytřejší, takže... No to snad ne, našli jsme lednici a všechno možná umřeli jsme. To jo. To je very shit. No lidi, tak snad v dalším příštím díle se vám to povede, ale... Takhle to je strašně zdlouhavé, bože. Takže příště snad u víc než 11 dnů. Čus. Mějte, ahoj.